Ahoj, připravili jsme tady pro naší paní učitelku jeden skvělý dárek na rozloučenou a doufám, že teda se jí bude líbit. Teď se tady čekáme. Tady máme jen nastražený 2 špehy. A ty natáčíš vlog nebo co? Tak za chvilku všechno uvidíte. Právě jsme zjistili, že paní učitelka Kaňáková je ve Zborovně, takže jsme museli utéct na hajzle. Uvidíme, jak to dopadne. Takže to nás uvidíme.